Circondati rincuoni per bel colo. A já myslím, že taky budou vždy bakáně. Bravo, bravo, bravo! Ale dobře, jo. Technická závada na hrně, rozšněrovaná šněrovačka. Takže to musíme opravit. A připraví se Ardon, vojenský klub Volnočka a vídecký Spartakus třetí. Další dvojice. Tak potom je to další důle. Pojďme! Pojď! Mají na tom toho Pavle, v krytu, krytu, kryt! Do krytu! Začal jsem, ale spotky dávám dobrý.
Pavel, klid! Ještě! Potome ještě, zaber! Poslední kolo! Přibírat asi! Dělej! On se to přemýšle taky. On! On nemůže! Dělej větší tempo, co může! Poslední kolo, dělej, zaber! Pedeňo, Pavle, pedeňo! Oni chcou být dva, Pavle, tuším. Oni chcou být dva, Pavle, nejsou. Dobrá, ten vás. Nemůžeme nic toho zatáčit, pořádně. Hej! No, kamaráde. Jde červený, stupňuj! Pavle, začínaj ze zadu, ze zadu! Pavle, ze zadu! To je ono, zadnej dávaj! To je ono! Pavle, zadnej dávaj! Háky, pome na ty háky! Nezdávaj se, pome! Pavle, zadnej, hopa, jdeme! Pavle, udílej! Míra má modré uši, i když je venku, tak to prohrál. Brňák Míra, jo. To byla hlava kategorie 16 kg. Ještě Brňák Míra, ale jinak Míra, ale tady ten... Ještě se nám vyhrál, nabudované, no. Tak teďka dvě. 2-1. 2-1 vypal? Tak by dali tomuto nášku. No měl by to. Takže porci střed. Ten byl lepší, ten myslím. Určitě. Toto vyrovnané utkání skončilo na body a skončilo na body. 2-1. 2-1 vítězí roh modrý. Já myslím, že zatleskáme i Tomášovi Veselýmu, protože to už je určitě vám líbilo.